kdo to tady vede. Já vím. Štěpánka Snížková je agentka STB. Myslíš, že mě to baví? Jako baví. Práce tě musí bavit. Tady to je s obrovskou nadsázkou. No, kdo je vrak? Co? Hej, jak jste to udělali? Tak, Štěpánko, ty to nahlásím na vedení. Hraju nadpřirozenou postavu hodného STBáka Hory. Nedáte si vodu nebo kafíčko? Já jsem dělal první poslední proto, aby tam přiložoval ten vtip. V Praze vám došly máničky a vy nemáte koho mlátit. Jeli jsme se s Horou projít. Divák bude bojovat s tím, že bude mít rád postavu komunistický STBačky. To je ňuňu. Nový seriál To se vysvětlí soudruzi. Od 3. března na Jedničce.